Takže ahoj, to jsem já, jestli mě znáte, tak já nemůžu nahrávat víc jinak budu nahrávat jen 15 minut, protože já nevím jak to. Takže tohle je první video, omlouvám se, že budu natáčet jen 15 minut a jestli mě znáte nebo neznáte, to je jedno. Ale prosím, dejte mi odměny nebo takový. Klidně to něco daju, i klidně let's play a něco takového. Ale bude to muset, ale to málo toho. Promiňte za to koudle, promiňte, no, tady jsem hovořil s někým, nebo se skupinou. Jestli mi budete to věřit, tak tohle jsem si udělal sám. I tohle ne, to jsem našel. Ale tohle, to bylo těžké udělat. Takže já nevím, jestli budu natáčet vůbec videa. No, takže tohle zatím je tu. Jestli máte nějaký program, aby se mohlo natáčet víc času videa, tak prosím pošlete mi ho, budu rád. Takže zatím čau.